Tohle musí být další výhra. A pak další, a pak dal... Je to zase černý. Prohrál 8krát. To zvyšuje šance. Zase začínám. 4 many. Začíná to dobře. 4 many on 2. Jsem na tom líp. Nic nemůžu dělat. Tak, jakou taktiku vytáhne? Jdeme dál. Kradení, jo. Dobře. Tak si ukradni něco, jo, když to bez toho nemůžeš bejt. Mně to nevadí, já jedu dál. Tohle už mi vadí. To teda ne. Po třech mi to ničit nebudeš. To není dobré. Budu muset udělat něco, co se mi nelíbí. A to ukradnout mu tady ten plášť. A pak mu ukradnout tohle, co se mi vůbec nelíbí. Ničit mi many po třech, to je moc zlý. To ne. To by mě přivedlo do hrobu. A jestli to tam vyloží hned znova, tak se v tom hrobu asi ocitnu. Co to vůbec potřebuje? 3 modrý. Na to zatím nemá, tak je to dobrý. Zatím jsem v bezpečí. A můžu to použít proti němu. Haha. 3 many. Prt. A jsou v tahu. No, ještě si sem šoupnu tenhle štít, jak to koukám. To znamená, že mi bude brát za 1. On si to ukrad zpátky. A vyložil rovnou nový. Co to mělo za smysl? No, nebudu to řešit. Vyložím si lízač karet. A to je všechno. Tak další kartu si vemu. Kopírák. To asi vykládat teďka nebudu, protože on, jak tak koukám, by mi to ukradl. A použil proti mně. A to zrovna nepotřebuju, aby mi bral všechny moje karty. No, tak co tam máme dál? Štít. A já mám plnou ruku. Sakra. Tak já vyložím asi heal malej. Za 10. Abych nemusel nic zázovat, teď mu to dojde. On hodí novej. Nehodí novej. Pust mě. Proč mi to visí? U té šipky, tak. Co tam máme dál? Další kopírák. No, já mu nejdřív zničím tady zase 3 many, ať má radost. No, a mám vyložit kopírák. A nechci, aby mi ho ukradl. Já ho vyložím. On bude určitě blbej a kdyby mi něco kradl, tak mi bude krást tohle. Tohle vždycky počítač chce. A ještě jsem to mohl... No, dobrý, no, tak... Jsem to nemusel vykládat. No, ale když už, tak vyložím rovnou 2. No. 18 karet? Jsou nějaký slabý? No hele, budeme otáčet útok, ale tyhle jsou slabý, to se nevyplatí, takže já mu jenom zničím reklamanu. Pak si skopčím jeho kartu. Já nemám žádnou příšerku, že bych to využil, že bych ho přibil. Pak by ho ta příšerka tím útokem sejmula. No a podívám se ještě na svoji kartu. Ničení, no to je sice fajn, ale... Nemám, co bych ničil. Takže já se asi zase malinko healnu. A jdem dál. A životnosti má hodně. No, ale myslím, že mu to nepomůže. Zase nemám... Tak já to vlastně můžu na něj použít. Tady to přibití. Když je mi to zatím na nic, ale zbavím se karty a teď chci se podívat na svoji kartu nebo na jeho.
Nějaký ňoumák, se podívám radši na svojí. Střílení. Mám to vyměnit za tuhle? Tím držím docela v šachu, že mu ničím všechny many. Takže já to asi nevyměním. Já zahodím. Já se healnu. A podívám se na jeho kartu. Štít. Ten asi taky teďka zahodím. No, nepotřebuju, to bych musel schovat všechno. Mana, on asi nic moc dělat nebude. Mohl bych mu zničit štít, ale nepotřebuju zatím. Takže co má on? On bude mít zase nějakou blbost, já s tím ucpu tady ruku. Uvidíme. Kradení. Ještě jsem to udělal. On mi teď něco ukradne, já si to ukradnu díky tomuhle zpátky. Ale potřebuji se zbavit nějaký karty. Tak mu zničím ten štít, no. A podívám se na svoji kartu, to ještě tak zahodím. Ano, zahodím ji. No, bych ji mohl vyložit. No, zahodím, už jednu mám. Tady moc těch štítů, jak tak koukám, potřebovat nebudu. No i to říkám, že to ukradne tohleto. Tak já si to asi ukradnu zpátky. Že to ani tolik nepotřebuju. Si to asi neukradnu. Tohle ničí jenom many, že jo? Jo. Jenom zase plnou ruku. Já mu otočím ten útok. On je neschopnej. Heal se hodí. Zahodím štít. Mana. Tak co má on? Nightmare. To bych mu hodil příšeru do ruky. Ale on by mi mohl chodit. To by se mi hodilo. Tak já to zahodím. On to nepoužije. To taky zahodil něco. To je párchant. Mana. Tak co má dál? To už jednou tady bylo. Tak nevím, jestli byl dobrý nápad, že jsem mu zničil ty many. Ale teď on je tady má? Není úplně chudej. Nic nedělá. Dobře, už mu nebudu ničit many, už na ně budu hodnej. Příšerka, tak, příšerky. Konečně něčím mohu moc zabíjet. No, tak ne, no. No moment, to jsme si nedomluvili. Dělal mrtvýho brouka, teď se nějak rozjíždí. Nabustíme, ukradnu si to zpátky. To teda, tohle ne. Já nechci zastavovat kolo. Já chci útočit, takže tohle zahodím. Tak. Sejmutá příšerka. On zastaví kolo, to mi nevadí, aspoň na mě nebude útočit. 7 karet. Tak co, umře dřív, nebo mu dojdou karty? Já bych řekl, že nevím. Řekl bych, že ho zabiju. Vyměním štít. Skopíruju si jeho kartu, to je zase štít. Ten zahodím. Aha, tak tomu dojdou karty. On se ještě healuje. Už se zmáhá, má jednu manu. Nabustíme. Zničíme štít. Skopíruju si ještě jeho 2 many, abych toho měl dost. No, už je tu, hej. 4 kola je po něm.
Povraždil mi to trošku, ale mě to vůbec nevadí. Tak, zaničím si manu, co má on? Jo, on si generuje tímhle způsobem many. Tak. Mohl bych mu ty příšerky zestřelit, ale... Já na něj nebudu to. Nebudu na něj zlej. A nechápu, proč jako na sebe hodil ještě jeden ten... Hřebík. Jeho věc. A hele, 3 náhodné karty mi vlezou do ruky. To by se mi mohlo nějak hodit. Takhle vyložím. Ještě něco vyložím. Střílení. A teď si vygeneruju 3. Tak, mana. Otáčeč sem. A ještě jednou to udělám. Příšerka. Butterfly effect. To nechci zatím. Efekt. Náhodný efekt. Ale ten asi není hodný. To není hodný efekt. Chaos. To nevypadá moc, že je to hodný. To bude asi zlej efekt. Uvidíme. Jo, byl to zlej efekt. Oholilo ho to. Se zastavuje. Mně to teda nevadí. Tak já si ještě vesele poiznu. Tady toho přibiju. Bude schytávat čechen útok. A zastřelím si. Oni mu stejně chcípnou. Tak no, tak vystřelím, no. Jo, on se chce tady maskovat, tak já se taky zamaskuju. 112 ze 118. To bych se mohl healnout. Healuje mě tady něco? Mě tady nic nehealuje. Jo, healuje tohle. Tak já se healnu takhle do max. A jedem dál. Už mám plno. No. Jemu to tam pochcípalo, protože to bylo pojistlý. Co má on? Blbosti. Tak si je vemu. A jdem dál. Vítězství je na dosah. Mana. No. Ještě se podívám. Nepodívám, on vlastně už nic nemá. Takže bohem. Tak. Hezky s plnou životností. Tak se mi to líbí. Tak jdeme točit. Teď už bych mohl něco vyhrát. Tak se mi to líbí. To se mi nelíbí. A teď? Taky nic. No. To by šlo.